Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se spolu podíváme na hodnocení kanálu hashtag 6, protože jak jistě víte, každý poslední den v měsíci vyjde hodnocení nových kanálů, nových tvůrců a já se jim snažím trošičku nakopnout jejich novou kariéru k tomu, aby se stali úspěšnými stejně jako já. Nicméně vám chci strašně moc poděkovat za hranici 135 odběratelů, lidi jste opravdu neskutečně skvělí, každý den nám přirůstají noví a noví členové, nevím co se stalo, ale je to fakt úžasné sledovat, jak čísla rostou a je to jen samozřejmě díky vám. Takže ještě jednou děkuji moc. Dneska se celkem podíváme na tři lidi, protože já to beru vždycky z posledních komentářů z toho posledního videa, nedívám se už na ty předešlé, takže pokud vždycky chcete být v tom dalším hodnocení, musíte napsat po to poslední videjku, abyste tam byli. Jo, takže pokud jsem nevybral některé ještě z těch předešlých, tak vám radím udělat tenhle krok, protože u mě je větší šance, že se do toho videa dostanete a to mi věřte. Takže my se dneska podíváme na tři lidi, bude to pěkně stručné, jo, nebudu se zabývat zbytečnými úplnými detaily, protože tady od toho jsou samozřejmě úplně jináčí tvůrci, ale to brzy poznáme. Každopádně příjemně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, k jídlu a začínáme. Ještě jednou, mé jméno je Frajer. Jako prvního adekváta jsme si tady vzali Craig Feta. Craig Fett má 107 odběratelů aktuálně a musím říct, že už na první pohled úžasné logo a úžasný banner. Ladí to k sobě, což vlastně tak by to vlastně mělo i být, že jo? A co chválím úplně ze všeho nejvíc, Huňáč to u mě kritizoval, já to naopak chválím, protože já jedu na úkor nejfakeových videí a ten na tohle vždycky dbá také, takže jsem si řekl, že koho poslechnu, někoho, kdo má 40 000 odběratelů necelých, nebo někoho, kdo má přes 600. Myslím si, že výběr je zcela jasný. A to je to, že odkazy dáváte sem. Na tohle je ta lišta tam udělaná, abyste dali odkazy sem, necpali je někde na banner, protože já pak můžu takhle klikat a nic se prostě nestane, zatímco když kliknu tady, tak samozřejmě se to otevře, protože dole, jak už můžete vidět, nabíhá ten krásný odkaz. Takže to jenom takhle rychle k tomu. Co se týče informací, tak máš tady krásný jednoduchý popisek, nějaký tvůj počítač. Většinou tady toto dávají herní kanály, což já si myslím, že Among Us, Rage, jo, a podobně Minecraft jsou samozřejmě hry, což dává logiku. Samozřejmě chválím velice moc. Nahledovky v pohodě, některé bych teda já upřímně trošičku pozměnil, aby to víc ladilo s tím kanálem. Každopádně třeba tohle je úplně v pohodě, tohle je v pohodě. Toto je úplně úžasné, tady tyhle ty právě se mi líbí, protože hned mám šanci na to kliknout. Uprava videí, všechno je samozřejmě klasika. Důvod jenom takhle pro ujasnění, proč já nikdy ve videích nepouštím ukázky, je z toho důvodu, abyste vy navštívili tento kanál, vždycky dávám dole do popisku a abyste si sami o tom dělali obrázek, sami je navštívili, případně je sami odebírali. To byste byli opravdu super lidi. Co se týče celkových videí, moc jich tady samozřejmě nemáš, jde vidět, že ty seš nový kanál. Jasně, nějaká ta registrace, ale začal si točit teda přednedávném, protože jinak bys to neměl, možná že z nějaké promazal, nevím. Každopádně myslím si, že je celkem v pohodě krok a v pohodě videjka, komentátorství, všechno úplně v klidu. Jo, máš tady nějaké playlisty, nemáš. Pokud bys do budoucna dělal nějaké challenge nebo nějaké takové, doporučuju trošku ty playlisty, ale zatím to není nějak zcela úplně nutné. Každopádně jo, já si myslím, že je úplně v pořádku tenhle kanál, jako si myslím, že krásných z 80 si myslím, že je úplně nádherné hodnocení. Jdeme dál. Ach ano, jsme u dalšího člověka a to je Crazy Dog. Crazy Dog upřímně. A teď mě berte trošičku s rezervou, protože já jsem spíše komediální kanál, takže byste mě měli brát trošičku s rezervou samozřejmě. Nicméně Crazy Dogu, uděláme to asi takhle. Ty jsi mě doslova spamoval, kde to šlo, ať prostě udělám hodnocení, kdy bude hodnocení, jak to bude, jestli tam budeš nebo ne. O tom, jestli budeš v tom hodnocení nebo ne, rozhoduju já, nikoli ty. To za prvé. Za druhé, to, že mě budeš spamovat, jenom více odrazuje, protože ty jsi mi ten odběr dal, pak jsi mi ho odebral, pak jsi mi ho zase dal. A to jenom proto, že ti někdo už prostě odpověděl, že tě má doslova plné keci, ok? A stejně si myslím, že tohle hodnocení se ti úplně nebude líbit, protože za prvé vůbec nechápu, proč ti někdo dával odběr, to za prvé. A za druhé, máš tady sice logo, ale kde je banner? Ten tady prostě není, můžu scrollovat jak chci a prostě není tady. Videjko od Porty 22 Lyric. Za prvé, font v tom videu. Já už jsem ti tam psal i komentář, takže si myslím, že asi víš, tak ten font v tom videu prostě není dobrý, protože některá písmenka ten font nezvládá a proto je nechává v aktuální relaci, většinou je to Arial Black nebo něco podobného. A ty jsi to prostě tady toto neuhlídal a stáhl si prostě video, které má teďka aktuálně 200 zhlédnutí. Takže já si myslím, že tenhle kanál zatím za grafiku a celkové zpracování videí bude rád, když dostane 1 z 10 za snahu, ale věřím, že do budoucna to určitě spravíš. Všichni v to věříme. Takže jo, jdeme dál. Posledního člověka se přiznám, že už jsem jednou hodnotil a to byl kanál Radim Show. Ten celkem udělal hodně a nabízel mě, že má nový kanál Kuchníme s Radimem a že prostě ať na něho udělám reakci, že by se mu to strašně líbilo. Já jsem si řekl OK. Upřímně jsem ani nechtěl, protože říkám, Radim už tam jednou byl a bylo by celkem nefér, kdyby tam byl podruhé, ale vzhledem k tomu, že dneska bych tím pádem hodnotil jenom dva lidi,
tam mi to přišlo také, OK, tak tam dáme i toho Radima, dobře, jo, slitujem se. Ale jednu stranu jsem mají rád, že jsem ho vybral, protože náhledovka a celkově logo je úžasné, ale hlavně ty náhledy těch videí, podívejte se na to. To je prostě, my jsme v ráji, lidi, já to schválně posunu tak, a to vidíte, my jsme prostě v ráji, všechny ladí, všude jsou určitá jídla, prostě fakt jako super. Nějaké playlisty tady nemáš samozřejmě, jasné, videí tady taky není moc, protože to je novější kanál tady to, ale 33 odběratelů, já si myslím, že tenhle člověk si zaslouží trochu víc, protože přece jenom každý rád vaří, jo, a myslím si, že tenhle kanál si zaslouží mnohem více, má tady nějaké informace, radím tam vždycky něco, jasné, nějaké základní informace, má tady nějaký základní popis, já si myslím, že úplně v pořádku, opět, jo, nic tady nestrkal do toho banneru, hodil to rovnou do lišty a tak to má samozřejmě být, takže jde vidět, že tenhle člověk si samozřejmě trošičku hrál s grafikou kanálu a to je jenom dobře. Takže tady tenhle kanál rozhodně 10 z 10. Věřím, že to dotáhneš mnohem víc než je 33 odběratelů, protože já, že bych někdy dosáhl stovky, tomu jsem nevěřil. Stalo se, takže ty, jestli někdy dosáhneš 10 tisíc, tak si myslím, že budeš na aktuální dobré úrovni. Každopádně, tohle by bylo z tohle hodnocení všechno. Jdeme na závěr. Takže tohle byli tři lidé, kteří se chtěli nechat zhodnotit. Já si myslím, že jsem poradil celkem hodně. Jestli jsem někoho nějak rozhodil, tak se omlouvám, ale bylo to nejspíš zásluhou, protože já jsem takový, že jsem fakt upřímný a řeknu prostě na rovinu, jak to je. A žijeme bohužel ve svobodné zemi, tak se s tím smíř. Každopádně, já se na vás budu těšit opět v dalším videu. Děkuji moc za zhlédnutí. Mějte se a v dalším hodnocení a dalších videích. Čus.